Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Nevíte, z kterého roku tady ten barák je postavený? To nevím. To je masakr. Je hodně starý. Ale tady je to všechno stejný. Toto je jediný propoj? Jo. Aspoň co já vím, tak tady to totiž kapalo. Tady to hromadí vody. Tak to nějak dělali nový. Ale jak to funguje tam? Jo, toto je jediný, nic víc tady není. Ne. Co já vím, tak ne. To je z celého baráku asi, že? Určitě. Protože tam je kanál, tam to jde do kanálu a pryč. Jde to ještě do kanálu? Můžu se podívat? Kanál je venku. Jo, takhle, venku před Na barákem někde. Na dvoře. Dobře, tak se... Jo. Ale oni to tam kopali, dávali tam nový... Celý tohle vedení jde do toho kanálu, nový. Jo, celý tohle nový vedení jde do toho kanálu. Dobře. Tady... Takže vzadu žádný odpad není, nebo ne, něco? tam už nic není. Dobře. Půjdete ještě senka? Já myslím, že ne, v tomhle případě tam nepotřebuju, no. Protože tady je špatná žárovka, už tady potom budu muset vyměnit. To nevadí, já mám světlo, to je to poslední, co by mě... Akorát se podívám, tady jste říkal, že je někde kanál. Tady vidím nějaký dekl, ale to asi nebude ono. Ne, tady nic, tady nic. To vede až, tady to myslím navedení odpadí, tady z prádělky. A... Jo, to je až někde tady dole, aha. To je pěkná štreka. To je tady. Zázel hlinou. Je dobrý, někde tady, jo? No, protože tady to nikdy neroste tráva, tady to je. Jasný, jo, tak to nebudeme hledat, to asi nemá Tady, co smysl. já vím, tak oni, jak jsme byli v tom sklepě, tak oni to dělali nový a táhli to až senka. To je Tady odsud se, dávali nový skruže, jo. to je z toho vrchu sem, jestli to správně odhaduju, Tohle tak si myslím, že je to je tak hlavní, 40 metrů. to je hlavní odpad, no. Ale jak říkám, všechny ty šrouby byly dělaný nový. Tohle všechno od toho sklepa, to všechno se dělalo nový. Ty vole, to je děj se vůle boží tady. No, ty baráky jsou tady všechny asi takový. Já vím, jenomže problém je, že kdyby to fakt někde nasedalo dole, tak já to nezvládnu potom dostat pryč. Kdyby mě tam spadl nějaký fakt obrovský kus dolů, kdyby se to uvolnilo, to budu muset velmi, velmi jemně. Aby to bylo pokud možno na co nejmenší částečky a paní neustále. to odtýká, ona říkala, že to neodtýká. No to je, to potrubí je plný vodního kamene, že jo, usazenin. Aha. Jo, to je normální, to po určité době prostě to tak je. Nazdar fekálníci, tady už jsem byl posledně. Tady ten záchod jsem měl sundaný a to potrubí je plný vodního kamene. Dneska nadešel čas tam vlést a vyfrézovat to, nebo aspoň vyčít ten průměr. Uvidíme, co se povede. Dneska budu muset hodně trpět samomluvou, abyste z toho něco měli, protože jsou tady sám. Tak prvně se podívám dovnitř kamerou, aby jsme vlastně viděli, jak moc je to zúžený, protože už si to nepamatuju. Klasika. Klasika. Geberitový 90 stupňový koleno. Ty, co tak miluju. Takže to vypadá, že to jde takhle nějak. Tak. Jak je ten pilíř, tak k tomu jde zřejmě stupačka. Dobrý by mohlo být, že je tady jenom jedno a pak by to mohlo jít po tuhle přímo do té stupačky. Nebylo by tam takhle vlastně jedno, tady tohle, a pak zatím takhle do pojení ještě další. Což by mohlo být pozitivní, že by se to mohlo dobře frézovat. Tak, nahrávání. Nulování. Jo. Kapka. To zase nevypadá tak hrozně. Nevypadalo to tak hrozně, ty vole. Tady je toho jak nasranýho. Ježišmarja. A do jaké vzdálenosti?
No. Nádhera. Tady je přechod. Tam se to láme přes koleno, ale tady už to vypadá značně lépe. Troufl bych si říct, že tam by to mohlo teoreticky i tak možná zůstat. Jo. A tady je to na novo. Z toho bude strašného bordelu. Ach jo. A tady je litina. Jo, tady je litina. To je super. Ta litina mě tam vadí hodně. Protože tam, kde je ta litina, tak ten povrch je hrozně drsný a bude se to tam zachytávat. Všechno to, co já tady odfrezu, tak skončí na té litině. Tak jsem si jel přes ten hub té litiny do 7.7 a tady se teď dostávám na nějaké napojení. To už by mohlo být teoreticky ve sklepě. Teď mě jde o to, jestli ta voda teče sem, anebo sem. Pokud teče sem, tak tohle to budu muset odfrézovat. Ale pokud ne, tak to tam budu muset asi pravděpodobně nechat. Takže já jdu pustit vodu do umyvadla, uvidíme, co nám tam doteče. Kam nám to doteče. Jo, tady jsem si vodu zastavil. Tak znovu. Doufám, že to teče tam. Tak to není poznat. Tam se to každopádně všechno zbíhá. To je jímka. Nějaká nebo něco. To má hranatý tvar. A tak to nebudu řešit. V 7 metrech to musí být někde ve sklepě. Můžeme se pojít do toho sklepu ještě? Chcete se tam kouknout? Jo. Jo, díra tady je, nebo kachličky, proto jsem si říkal, že i tady by to mohlo teoreticky být, protože já jsem první, když jsem do toho kouknul, tak říkám, tyjo, to je fakt jak jímka, jo. A ne, potom po podrobnějším prozkoumání je vidět, že je to kameninová trubka. Kameninová. Tady je ten hlavní odpad a ta jímka je někde tam. No nevím, ale... Hele, tak fakt je to kamenina. Tady je glazovaná kamenina, ale já si myslím, že tam jsem viděl v tom potrubí, že to je beton. Že to není kamenina. Takže tohle by mělo vést na tu chodbu, jak jsou ty nový dlažičky. No s největší pravděpodobností asi jo, no. Jo, rozměrově to odpovídá. No. Ale jestli vám to dělali instalatéři, tak když to takhle dopojovali a měli to tam rozdělený, proč tam neudělali nějaký revizní vstup? No, to se mi neptejte. Jo, to si nedokážu vysvětlit. Tady jste nebyl vlastně s tou kamerou. Ne, já se tam nedostanu, tam se nestočím, já dojedu, já spadnu rovně a ta hlava se mě zapichne do stěny a končím. Jede přes ten dvorek do té... No zřejmě jo, no. No, to je ono. Tady bych řekl, a jestli tady dál něco je nebo není, já nevím, jo, to je těžký. Je to podsklepený jako kdyby směrem pod ten vchod na ten dvůr? Stáčí se to takhle, tady ty sklepy? Víte, ne, to je rovně takhle. Ježišmarja, mám se snad bojím a jít, tak radši ne. No já taky, já už tak ani nechodím. A byl jste tam někdy, nebo nebyl? Jo, tady. To může ve Staškanci úplně, je to pod náměstím, že jo, takže... Tady je jako výkledek. Ještě se neptám, když bych vás tam náhodou zabral, můžu vás tam nechat na tom videu, já to teda dávám na YouTube, stříhám a dávám na YouTube. Vůbec. Nechcete? Ne, já s tím nemám problém. Nemáte s tím problém? Ty vole, to je masakr, tady žádný odpad nevede, nebo aspoň nevidím. Ne, tady ne. Není? Tady taky nic není, to by bylo spíš na té levé straně. No, ono jak se člověk stočí, tak je takové z toho zblblé dole. Jo. Když jdete po těch schodech a jste úplně jinak. Takže může to být tady a může to být tady v podstatě ne. Tady bych řekl, že ta plastová, jak jsme se dole dívali, ta plastová, někde ano, tady. Ano. A to je všechno nějak tady do toho. Ale berte to tak, že my se musíme napojovat někde, plné pavučin. No. Ale my se musíme napojovat někde vlastně, když by se to napojilo... Je otok tady. Tak to je ono, no. A já, co mám ten byt, tady ten první, tak musí být otok někde tak tady. Jenom v tom případě to je skřína elektriku, že jo? To je...
Nebo to není skříň na To je elektriku? plyn. Jo, to je plyn. Aha, tak tím pádem ale by to bylo teoreticky možné, že je to fakt tažený někde tady v tom rohu hloubš ve zdi. Tady Až za tou skříní, protože tady je plyn, ten není hluboko. je nějaká skřínka, ale já nevím, co to je. To je komín, to ne, dobrý, to je od komínu. Aha, tak ona ta stupačka je klidně možná tažená tady za tím plynem takhle a takhle to vede. Takže nejspíš asi pravděpodobně to bude napojený tady. Schopen to takhle vyfrézovat. A tady to teďka to vede. Nic, já zkusím, udělám, co půjde. No vy jste říkali, že tak to dělejte pomalu, aby ta drť byla co nejmenší. No to bude co nejmenší, to já se budu snažit. Proplachovat a proplachovat. Já to budu frézovat po kouskách, ale že se to dole nazbírá v tom, tak to je mi jasný. To jako to si nemyslím. Chce to vodu, aby to... Vám se to řekne. Vám se to řekne. Hodina pryč, hodina. A jenom tady řešíme, jakým způsobem to udělat, kam to vede. A jak to udělat, aby se to ještě víc nepokazilo. Tak to prostě je. Tak, kameru stáhnu, protože stejně dovnitř první musí jít fréza, kamera je zatím. A uvidí se. Tohle bude hrozně nudný video. Tady sám, nedá se tady o ničem mluvit. Nemám ani důvod trpět samomluvou. Bude to stát za hovno. Půjdu dovnitř a jenom můžu doufat, že se nic neposere. Protože ze spodu do toho potrubí žádný přístup není a všechno, co bych musel vytáhnout, tak bych musel tahat tady z tohohle otvoru. Čistíme hlavu. Pak jsem se to zaseknul. Tady na začátku. No ty vole. Je ohromný. Kam jsem se dostal? Kam jsem se dostal? Někam dovnitř. Jo. Už vidím, na čem tam stojíme. Na bordílku. A potřebuju hloubš. Hloubš. Výhoda toho je, že je to asi měkký. A potřeba by mě to teď hlavně nespadlo dolů, ty vole. Když do toho drbnu toho kamerou, tak to poletí. Ne. Naštěstí. Jo, naštěstí ne. Vynuloval jsem to? Asi jo. Ok, jsou všude. No, tady asi ani nic nevemu. Jak to tak vypadá. Tak, jak to vypadá za mnou? Tady se smutám trochu. To na tom videu bude zase nuda. Tak, a tohle je... To je bratru asi litina. A nebo... No, je možný, že je to kousek litiny, jinak nechápu, jak by to bylo takhle zasraný. Jo, to asi bude litina. Tady to vypadá, že to má... To je litina, která je prostě useklá. Nějak odštípaná, tady vidět, jak je to rozkákaný a dále je to dopojený plastem. Oni prostě takhle tahli. Takhle byla litina ve zdi, tak tam nechali kus litiny, třeba mezi patrama, jako v podlaze, nebo tady od podlahy, tak tady dopojili plast a dole to uťafli pod stropem a dopojili tam zase plast, to je ono. Protože dál je to poho a já myslím, že tady jsem zrovna skončil, ano. Dál už nepolezu. Takže tady, když to vezmu kolem a kolem, tak to spustíme někam. Tady to brát nebudu, takže od toho místa, kde jsou, tak pojedu pomalu na vrch a uvidíme, co to bude dělat.
zapnutý. Stupečky se hrozně blbě frézujou, protože na té kameře není vůbec nic vidět. Ale vůbec. Jak je tam ta kapka, to prostě stojí za oudy. Tak potom teče voda. No jo, něco to tam dělá. Tak teď na to bude dobře vidět. Tak. Uvidíme, tady už by to teoreticky možná i mohlo zůstat. Takže tady máme hned spirálu. Teda spirálu, ohebnou řídel. A tady za tím kolenem už to potřeba frézovat asi není, ne. Takže já se zkusím dostat sem, opatrně. Aby se mě to v těch kolenech nerozvibrovalo. Už to. A to skáče, ty vole. No, takže hotovo. Takže ven s tím a zkontrolovat kamerou, uvidíme, jak to bude vypadat. Tak zastavit. Kameru zasunout. Nazdar fekálníci. Jen 36% z vás je přihlášeno k odběru mého kanálu. Pokud se vám moje videa líbí, klikněte na odebírat a přidejte se do fekálního bratrstva. Díky za podporu. Vstup. No, předtím jsem to nevynuloval. No, to už se tak prostě stává. A i v lepších rodinách. Takže nulování. Tady se mě možná někde trošku zašpiní čočička. Tak. A jo, tady je to z té koupelny. A jo, no, tady má teče voda z umyvadla. Hele. A můžu si tam umýt hlavu, abych uměl čišťovačko. Dobře no. Čišťovačko s kapkama. Voda. To není dobrý, že je tady voda. To není, no. Takže se stalo to, co jsem nechtěl, aby se stalo. Urval se nějaký kus a to potrubí celý ucpal. Jo. To je bomba. Jo. Já se na to i seru, fakt, ty vole. Stalo se přesně to, co jsem kurva nechtěl, aby se stalo. No, tady je voda. No, tady se drží voda.
Tady je hladina vody. Přesně to, co jsem do prdele nechtěl. Aby se to ucpalo tím vodním kamenem. Ještě aby se mě tam tohleto zaseklo a je to všechno. Vytáhnout ven. To už je docela hluboko. No ví, jak to tam. Rťas. Jediná možnost. Rutenberg. Ty vole, skurvený koleno. Fakt. Možná bych to navrtal, kdybych dopředu dal ten vrta, tu hlavičku, ale ten Rutenberg je jistější. Ten je jistější, že se něco neposere, nezůstane to vevnitř. U tohohle si tak 100% jisté nesu. Tam se do toho můžu opřít. Mám nachystanýho roťase. Ještě tam strčím kameru a podívám se, jestli ta hladina náhodou neodtekla mezi tím, co jsem to chystal. Ne. Drží to tam nádherně. No, to je... Jak jsou ty 2 litinové kolena, tak to je podle mě v nich. A 2 metry, údajně začíná hladina a to je až v nějakých 7. Ještě víc, ještě. Tak, prvního 4,5 metru. Předpokládám, že se zastavím někde kolem 7. Jo. Hele, to tak je. To je prostě v tom rytinovém kolenu. Tak. Jdem na to. Zlato. Pak tohle, abych uvolnil pohybnou řídelí. Tak, jdu se tam podívat kamerou. Doufám, že mě to tam nezahučí, ty vole. To by mě teda fakt asi jeblo. Doufám, že ta voda je pryč. Jak jsi zamlžený, nebo co? Lepší? Moc ne. Foteď, to už je lepší. Voda byla ve 2 metrech. Jestli se nepletu, tak ve 2 metrech reset. Ty vole, je tady pořád. No nic, tak ven a znova. Kameru tam samozřejmě nechat nemůžu, že jo? To připadá vůbec v úlohu. Abych si zničil novou kameru. Kolik pak nám toho tady zbývá? Víš to? No, tak ještě poměrně dost.
nedostal. Mám takový tušení, že ta voda neodtekla a že se prostě nemůžu do něčeho navrtat. To není možné. To už není žádná legrace. Ne, to prostě nejde navrtat. Ale jakože vůbec. Spirálu mám takhle zkroucenou v potrubí, to se tam ani nehne. To je špatný. Cestu ani tenhle, tak je to špatenka. Prostě nevytáhne. Ale musíme to dostat ven. Takže kamera. Asi jsem to tím přímým vrtákem možná pichnul a tady ta těžká hlava to prostě udělal boom a hotovo. Vypadá to, že protože jsem zajel minimálně o metr dál do potrubí, tak buď se to posunulo, anebo se to uvolnilo, odplavalo to pryč. Uvidíme za chvilku. Ty vole. Proč já jsem tak tlusté? Měl bych tady daleko víc místa. No, to bude muset stačit. Na to bych viděl, jestli je tam voda, to bude stačit. Ať je ta voda pryč. Ježišmarja. Vypadá to, že jo? Vypadá to, že voda je pryč. Nevím, jestli v celým, ale tady je pryč. Takže vytáhnu od spirálu kameru, uvidíme, jak to vypadá. A když to bude dobrý, tak máme hotovo. Ale teda řádně jsem se zapotil. Velmi řádně. To tedy asi nechám. Jenom s tím popojedu. A musíme vytáhnout spirálu ven.
Na konci mám asi problém, just ne. Tady ten ohyb skurvené, 90 stupňové. Kámo, tak to vypadá, že si odvedla svou práci. Což je super. To je teď co? To jako ta voda je až tady na vrchu? Nebo jsem si nabral bordel? Jo, nabral jsem si bordel. Jak nečekané. To je to lepší. Zase jsem to nevynuloval. To je jedno. Tak, na lítině jsme, výborně. Tak tady je to taky bez vody. Máme tady přes tu piču prondu. Tak. No výborně. Takže ucpávka byla až tady dole asi. Litina a je to pryč. Ty vole, to mám radost. Ha! Dokázal jsem to, jo! Hele, toto je ta, jak jsem říkal předtím, jímka, jo? Je to trubka, je to vidět, vidíte? Jo. Je to normální trubka. A teď sledujte, já pojedu po cestě zpátky. Akorát tady je hrozně moc prostoru, já nevím, co s ním doslova do písmene, já jsou tady v prostoru utopené. To je hrozný tady. Ale to jsou všechny záchody, dívejte se, jak to potrubí je čistý, hele. Tam jsem teda řetězama nebyl, tam jsem si jel jenom vidlema, ty to nečistí tak až. Ale i ta litina, a jak jsem to vlastně jel, tady už jsem byl řetězama. Tady už jsem si jel řetězama až po tu litinu, podívejte se, jak to vypadá krásně. Viděl jste, jak to vypadalo předtím, že jo? Jo. Tak. Já to budu muset takhle trochu, abych to urychlil. Takže. Jo, neříkám mi to, všude bude takový. A teda někde zůstane, jo, třeba tady, ale to nezvládnu ofarezovat, to prostě ty řetězy nevezmou. Ale je to průchodný teda, jo? To si píšte, teď se podívejte, tady skoro nic není. Tady je malej nárůst, akorát na stěně, jinak tady vůbec nic není. Hele, já bych to mohl vzít přesnějšíma řetězama, ale on ten plast může být někde skřenčelej, nebo on je skřenčelej, ale někde se mě ta řetěz blbě nahne, můžu do toho udělat díru. Řeknu to tak, pořád je lepší to mít takhle, kdy to je průchozí z 95%, odtíká to, než tam jednou hrábnout a řešit problém výměny potrubí ve stěně. Jo, takže já říkám, vždycky udělám, co můžu, ale podívejte se, jak to vypadá, to potrubí. Viděl jste, jak to vypadalo předtím, že jo? O tom se nemusíme bavit. Dívejte se, hele. Já jsem říkal, že to budete chtít vidět. To je první kontrola, co jsem si jel dolů. První. Protože víte co, já jsem tady teď půl hodiny řešil ucpání. Samozřejmě, že se to dole ucpalo v tom koleně. To už jsou na vrchu, tady už to není, tady už netekla voda z umyvadla. Jo, potom vy máte vyčištěný. Výborně. Tak, věci povodnášený. Jdu namontovat záchod. Jinak dneska bez úklidu, protože paní domácí není doma. A pan správce, co tady byl, tak říkal, že to mám nechat být a já přece paní domácí nebudu spouzet po bytě a hledat věci na uklízení. Hadru, smeták, smetáček, lopatku a tady tyhle ty věci, to se nedělá. Takže dneska bez úklidu. Ježišmarja, ty vole, bych to do toho vůbec trčil. Asi to budu potřeba namazinkat. Asi. Nějak se tomu nechce, je to suchý. Takže. Nějaký mazadlo jsem tady někde viděl. Eko, všechno eko. Ty vole, něco jako mýdlo. Tohle vypadá jako mýdlo. Kdo maže, ten jede. Co jsem říkal, kdo maže, ten jede. Dotaženo s citem.
Chuj. Škoda papíru, ne? Když jsem to prohlížel kamerou. Ale tak dobře, no. Když jinak nedáte, tak ten splachovací test udělám. Olí ho dělá furt. Tak co, už ta voda tam natekla? Vypadá to, že jo? Tak jdem na to. Frkot. Skoro jak v novým 40 let starým potrubí. Zdravím fekální bratrstvo a zdar na další zakázce.